Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek 10. července 2020 a my si nejprve přečteme článek, který vyšel včera na Zvědavci. Já vám přeji příjemný poslech a můžeme se do toho pustit. Trump, osvoboditel, článek napsal pan Jan Vítek. Ano, když se mu podaří zabít stvůru z Jekyllova ostrova a vrátit Spojeným státům finanční svobodu, učinil již první krok, který je zatím veřejnosti utajovaný. Před ním se proti stvůře postavil JF Kennedy. Měl vítězství na dosah, když byl zavražděn. Na počátku bylo vroucí přání Mayera Amschela Bauera Rothschilda, který žil v letech 1744 až 1812, zakladatele dnes největšího bankovního impéria. Svěřte mi správu peněz národa a pak ať vládne, kdo chce. Z přání se stala vize a z ní peněžní svatý grál všech bankéřů, finančníků a lichvářů. V listopadu 1910 šest vlivných a mocných Američanů se vypravilo jej hledat na Jekyllův ostrov u pobřeží státu Georgia. Proč zrovna tam, do takového zapadákova? Protože nechtěli být viděni pospolu 9 dní někde ve městě, kde by vyvolali pozornost a podezření. Cestou i na ostrově se chovali jako spiklenci. Měli sportovní výstroj a brokovnice a předstírali, že jdou na lov kachen, ačkoliv už bylo po sezóně. Z důvodů utajení se oslovovali jen křestními jmény. Pokud jde o kachny, vrátili se zpět do Washingtonu s prázdnou. Za to úlovek ideový a programový byl velice bohatý. Dá se říci, že přivezli základní teze k finančnímu svatému grálu, ale trvalo ještě 3 celé roky, nežli z nich složili použitelný dokument nazvaný Federal Reserve Act, zákon o federální rezervní bance. Podle místa početí se mu dodnes lidově říká stvůra z Jekyllova ostrova. Návrh zákona byl přivítán veřejností chladně. Republikáni křičeli, centrální banku jsme už měli v minulém století, přivedla zemi na buben a prezident Jackson, který ji zrušil, se právem chlubí, že to bylo nejlepší rozhodnutí, jaké kdy udělal. Navrhovatelé, podporovaní největšími, většinou židovskými bankovními domy, se postarali o to, aby zákon o FED byl zařazen na poslední chvíli jako poslední bod jednání na posledním sezení dolní a horní sněmovny úterý 13. prosince roku 1913. V kongresu měli demokraté většinu, tam nebyl problém. V senátu vládli republikáni, kteří na programu úterního jednání neviděli nic mimořádného. Kvůli pár prkotinám, jak si mysleli, nemá smysl jezdit na jednodenní sezení do Washingtonu a zrovna před Vánocemi. Tak se stalo, že dějinného úterního zasedání senátu se zúčastnili pouze 3 jeho členové, návrh zákona přijali jednohlasně a nikdo ani nepípl, že hlasování se musí odložit pro nedostatečný počet zákonodárců. Stvůra z Jekyll ostrova ožila. Federal Reserve Act dovoluje nezávislé nevládní skupině bankéřů privatizovat americký peněžní systém a mít jej pod svou kontrolou. Název Federální rezervní systém byl zvolen záměrně proto, aby zmátl americký lid a nakukal mu, že jde o odvětví vlády USA. Tento soukromý finanční kartel vydává americké peníze, stanoví úrokovou míru, financuje nekonečné války a zotročuje Američany věčným, nesplatitelným dluhem. Je to systém, který ničí americkou ekonomiku a který vyvolal řadu hospodářských a finančních krizí.
No nejen americkou ekonomiku, to bych neřekla, té spíš pomáhá přes to, jak zotročuje a vysává další země světa. Nicméně i Američané jsou velmi vysoce zadluženi. Jsem nejnešťastnější muž, zničil jsem nechtěně naši zemi, přiznal na sklonku života tehdejší prezident Woodrow Wilson, který zákon o FED podepsal. Naše velká průmyslová země je pod kontrolou úvěrového systému. Už nemáme vládu svobodné vůle, ani vládu vzešlou z hlasu většiny, ale vládu názoru a donucení malé skupiny dominantních lidí. V současné době lze FED označit jako kartel sestávající z rodin Goldman Sachs, Rockefellers, Lehmans a Kühn, Leps z New Yorku, Rothschildů z Paříže a Londýna, Wartburgů z Hamburgu, Lazarů z Paříže a Israel Moses Saves z Říma. Donald Trump zahájil osvobozovací tažení na zasedání kongresu v pátek 27. března. Zákonodárci měli schválit velice potřebný zákon o pomoci lidem a podnikům v nouzi následkem pandemie COVID-19 a o podpoře hospodářské bezpečnosti. Šlo o obrovský balík peněz, z něhož nezaměstnaní měli dostat desítky dolarů a koncerny stovky milionů dolarů. Každému dle jeho potřeb jako vždy. Všichni kongresmeni bez ohledu na stranickou příslušnost měli v CARES, to je zkratka toho zákona o podpoře hospodářské bezpečnosti, respektive zákon o pomoci lidem a podnikům v nouzi následkem pandemie COVID-19 a o podpoře hospodářské bezpečnosti. Tak, kde jsme to byli? Všichni kongresmeni bez ohledu na stranickou příslušnost měli v CARES své želízko v ohni a žhnuli, aby zákon co nejrychleji prošel. Jak se to pak všechno seběhlo, není známo, je ale velice dobře možné, že prezidentovi lidé použili obvyklou lest. Klauzuli, která dává pravomoc ministerstvu financí převzít kontrolu federální banky, vložili do textu až na konci týdne v pátek, kdy zákonodárci mají, jak se říká, hlavu jinde a nezbývá jim čas znovu pročíst mnohasetstránkový dokument. Před hlasováním jen bleskově ověří, že peníze pro jejich mecenáše nebyly škrtnuty a stisknou zelené tlačítko. Už o víkendu bylo zle a v pondělí vypuklo hotové peklo. Pod tlakem Fed a Wall Streetu musel Bílý dům a kongresové vedení uvalit na klauzuly o možném zrušení stvůry z Jekyllova ostrova embargo, pevnější nežli svěrací kazajka. Snad k jedinému úniku došlo v nekonformním deníku New Europe. Jiný jsem na Google nenašel. Tady má autor na mysli, že ta zpráva se vlastně nikde neobjevila, zřejmě tedy ani na amerických serverech. Gentlemanská dohoda mezi čtyřmi zhora zmíněnými protagonisty odsunuje jednání o konci FED na příští rok. Bankéři a demokratičtí zákonodárci doufají, že Donald Trump prezidentské volby prohraje a jeho nástupce Joe Biden to ostudné rozhodnutí tiše a rychle zruší. Ani Trump nemá na spěch. Volby přece vyhraje on, tak o čí jde? V současné době je dolar fiat měna vytvořená ze vzduchu. Nemá žádné krytí, proto jeho hodnota jako mezinárodní rezervní měny neustále klesá, zejména ve srovnání s novým čínským kryptojuanem, který stále více ohrožuje jeho vládu na mezinárodních trzích. Jediný způsob, jakým americká vláda může dolar ochránit či spíše zachránit, je začít vydávat svoji státem a zlatem podepřenou měnu.
Nezbytným předpokladem ovšem je přetnout víc jak stoletou finanční pupeční šňůru s klanem Rothschildů. Jestliže Donald Trump vyhraje druhý mandát a začne uskutečňovat finanční osvobození USA, může dojít k dominovému účinku. Dnes nenajdete na světě centrální nebo takzvanou národní banku, která není napojená na dům Rothschildů. Výjimku tvoří pouze tyto země. Monako, Bolívie, Kuba, Irán, Severní Korea, Rusko, Sýrie. U toho Ruska si tedy nejsem jistá, jestli Rusko je už plně osvobozeno. A pak ministáty jako Nauru, Palau, Tuvalu a pár jiných celkem neznámých míst. Když se něco musí udělat, říkají Francouzové, tak se to udělat musí. FED je nezákonnou institucí, jelikož ústava pověřila péčí a dohledem nad měnou kongres. FED je nemorální instituce, protože vláda svěřila obskurnímu a tajnůstkářskému spolku privilegium vydávat ničím nepodložené peníze, což je stejné, jako kdyby dovolila penězokazectví. Ale ten nejdůležitější důvod je ekonomický. Nemůžete mít volnotržní kapitalismus, když máte tajuplnou banku, která vydává virtuální bezcennou měnu. Nemluvě o tom, že za každý dolar, který vytvoří na počítači, účtuje státu 10 centů a z každé půjčky obvykle 6% úroků, nezdanitelných. John Fitzgerald Kennedy 4 měsíce před smrtí vydal dekret 1110, jímž vrátil ministerstvu financí právo tisknout měnu. Dal zhotovit 2- a 5-dolarovky, na kterých stojí, že je vydali Spojené státy a ne federální banka. Byly zabaleny a připraveny k odeslání bankám, když padly 3 výstřely v Dallasu. Leží dodnes někde ve skladišti. Kennedy a po něm teď Trump zvedli kardinální otázku pro mnoho dalších zemí. Proč si půjčujete virtuální peníze na úrok od bank vlastněných cizinci, když si svoji měnu můžete vytvořit sami zdarma a bez rizika, že upadnete do dluhové pasti? Tento článek mě zaujal hlavně proto, že popisuje, co konkrétně Donald Trump udělal ve vztahu k Fedu za kroky, protože to se skutečně nikde nedozvíme. Na mainstreamu se o tom nehovoří vůbec a prakticky ani moc ne na naší alternativě. Sem tam se mlhavě objevilo, že Trump se vydal na steč proti Fedu, ale nebylo nikde, pokud tedy vím, řečeno, jaké kroky konkrétní učinil. Tak tady jsme se to konečně tedy dozvěděli, že 27. března 2020 v rámci schvalování zákona o pomoci lidem a podnikům v nouzi následkem pandemie COVID-19 a o podpoře hospodářské bezpečnosti se do tohoto zákona byla propašována klauzule o tom, že ministerstvo financí přebírá kontrolu nad Fedem s tím, že hned následně byla tato klauzule zamražena. O boji Donalda Trumpa s Fedem hovoří také 2 ruští analytici, minimálně tedy 2, Igor Panarin a Dmitrij Taran. Igor Panarin ve své relaci Světová politika 508 hovořil o projevu Donalda Trumpa u příležitosti oslav Dne nezávislosti. A já vás teď seznámím s tím, co o tom projevu říká Igor Panarin právě v té Světové politice číslo 508. Americký prezident Trump označil ultralevicový fašismus za destruktivní americké hnutí. Ruská média jsou zatím nastavena antitrumpovsky.
Trump to řekl v Jižní Dakotě u slavného památníku 4 amerických prezidentů. Ničení památek je absurdní. Zatím má seskupení Clintonovců vážný dopad na ruskou informační politiku. Trump. V našich školách, v našich redakcích zpravodajství, dokonce i v našich firemních aulách se objevil nový ultralevicový fašismus, který vyžaduje absolutní oddanost. Pokud nemluvíte jeho jazykem, neplníte jeho rituály, nečtete mantry a nedodržujete jeho přikázání, pak budete cenzurováni, vyhoštěni, zařazeni na černou listinu, pronásledováni a potrestáni. Trumpa poslouchalo asi 8 tisíc lidí. Trump požaduje boj proti tomuto fenoménu. Zatýkání Clintonových už probíhá. To říká Igor Panarin. My víme, že byla v běhu ta petice a prozatím tedy z alternativních médií o tom, co se děje dál, nevíme nic. Ačkoliv jsou zde jasné signály, že se nad Clintonoidy stahují mračna, a to především zatčení Ghislaine Maxwellové, bývalé partnerky Jeffreyho Epsteina, která je obžalována z toho, že mu naháněla, či lidově řečeno dohazovala nebo obstarávala nezletilé dívky. No a právě její výpovědi by mohly přinést usvědčující fakta nejen proti Clintonoidům, ale také proti princi Andrewovi. Tak uvidíme, jestli už konečně nastane ten kýžený zlom, ale Igor Panarin hodnotí tu situaci tak, že říká ve svém pořadu nebo komentáři, zatýkání Clintonových už probíhá. Trumpův projev je novou etapou osvobození Ameriky od moci globalismu. Trump. Tento útok na naši svobodu, naši nádhernou svobodu, je třeba zastavit a bude zastaven velmi rychle. A zase komentář Igora Panarina. Existují jen dvě síly, dobro a zlo, a Trump je na straně sil světla. Proti silám temnoty bojují národy Ruska a Ameriky společně. Trump oznámil, že nařídil zřídit Národní park amerických hrdinů. Obrovský park pod širým nebem se sochami největších Američanů. Potřebujeme také takový park národních hrdinů v Moskvě. A teď jsem se podívala a našla jsem ve světové politice Igora Panarina číslo 499 ze 3. července poznámku právě k Ghislaine Maxwellové. Panarin píše, nebo tedy on o tom hovoří na videích, ale vždycky pod nimi je krátký výtah v ruštině. Ghislaine Maxwellová, Epsteinova společnice, byla zatčena FBI. Prohlášení Michaela Flynna z 29. června o nutnosti boje s dětmi temnoty se začalo naplňovat. Právě Maxwellová je obviněna, že se zabývala zprostředkováním nezletilých pro prince Andrewa, syna britské královny. Je dcerou novinového magnáta Maxwella, blízkého přítele Clintonové. Zatčení se odehrálo 2. července ve státě New Hampshire. Čelí 6 obviněním. Po Epsteinově zatčení a podivné smrti je to prakticky výbuch bomby pod Clintonovci a demokraty. Demokraté podporovali nepokoje v Americe. FBI začala zatýkat v uvozovkách nedotknutelné. Proces začal. Takže jsem zřejmě správně odhadla, že ta věta Igora Panarina o tom, že Clintonovci jsou už zatýkáni, souvisí právě se zatčením této v uvozovkách dámy. No a Dmitrij Taran, ten zase boj Donalda Trumpa s Fedem spojil ještě s jednou událostí, a sice se smrtí Johna
Kennedyho mladšího, který zemřel v roce 1999 tragicky, a hovoří o těch zvěstech, které se nyní začínají objevovat, a sice, že John Kennedy mladší, John Kennedy junior, je ve skutečnosti stále naživu. Kdo jste viděli video Pád Kabaly, anebo jste sledovali naše audio vysílání stejného názvu, tak víte, že rovněž v tomto videu byl zmiňován právě John Kennedy junior a hovořilo se o tom, že je možné, že je stále naživu, že ho v té době, v tom roce 99, že byla zinscenována jeho smrt z toho důvodu, že se oprávněně obávali o to, že mu hrozí fyzická likvidace. No a Dmitrij Taran o tomto také hovoří ve svém příspěvku a říká, že navíc ještě se narodil v Bílém domě asi 16 dnů poté, co byl jeho otec zvolen prezidentem Spojených států amerických. No a díky tomu její část Američanů vnímá jako syna Ameriky a potenciálního kandidáta na prezidenta. No a Dmitrij Taran k tomu říká, že pokud by se potvrdilo, že John Kennedy junior je naživu, tak potom celý ten boj s Fedem by dostal velice zajímavou formu. Dmitrij Taran k tomu podotýká, že on na to nemá žádný názor, že neví, jestli je to pravda nebo ne, a předkládá pouze známá fakta o životě JFK juniora a také o jeho smrti, to, co jsou fakta ověřená. Ale že přece jenom tyto zvěsti a také tento boj nebo zápas z Deep State, v němž se vyskytují i akcionáři Fedu, myslím v tom Deep State, mezi těmi lidmi, kteří tvoří Deep State, nebo strukturami lidí, nebo jak to nazvat. A to je teď globální dění, na kterém nebo na jehož výsledcích asi má na mysli závisí život prakticky všech států světa. A já k tomu dodávám, že si samozřejmě musíme počkat, jak se to celé vyvine, ale je to doopravdy zajímavá, pozoruhodná schoda v uvozovkách náhod, protože ten Pád Kabaly, to video, které bourá doslova internet, tak je s nejvyšší pravděpodobností prací globalistů, tedy ne, že by oni na něm přímo pracovali, ale oni na to nebo k té práci dali někomu impuls, a sice té autorce, to je nějaká Holanďanka. A v tom videu se právě možnosti, že John junior je naživu, věnovali poměrně dosti obšírně. Tak necháme se překvapit. Já vám pro dokreslení toho obrázku, co se teď děje ve Spojených státech, přečtu ještě jeden článek také ze Zvědavce. Jeho autorem je Mike Whitney. Jsou demokraté politickou stranou nebo CIA protlačovanou pátou kolonou? Obávám se toho, že to, co se dnes z politického zmatku v USA vynořuje, je osa složená ze CIA, z Demokratického národního kongresu a z amerických elitních médií. A cílem této osy je využít všech jejich sdružených sil v zájmu jediného, skoncovat s existencí americké ústavní republiky a vytvořit už trvalé autoritativní panství jedné strany. Jakkoliv se může tento výrok zdát za vlasy přitažený, vše naznačuje, že USA skutečně upadají do tyranie. Ano, o to se snaží právě ty americké státní elity alias bažiny,
kteří ale neoperují pouze na straně demokratů, i když tam je to hodně vidět, tam jich je asi víc, ale i třeba na straně republikánů. Zase jsme u toho rozdělení nescela správného, kdy většina autorů dělí ty soupeřící strany na demokraty a republikány. Ve skutečnosti je to globální zákulisí neboli globální prediktor proti americkým státním elitám alias bažinám. Pokračujeme. Jsme živými svědky nelítostné kampaně zaměřené k vymazání naší historie, k zostuzení našich hrdinů, k vymazání našich hodnot a k indoktrinaci našich dětí. Vztekem ovládané davy svrhávají sochy našich zakladatelů, zohavují naše nejsvětější památníky a rozpoutávají vlny násilnických zločinů v našich městech. Toto řekl prezident Trump. Vlna svrhávání soch, šířící se z USA do celého západního světa, není aktem estetickým, ale politickým a z bronzu a kamene zhotovené památníky, nyní zohavené a potlučené, představují hrozbu celému civilizovanému světu. Zloba nemíří už jen proti někdejším majitelům otroků. Rozuřené tlupy strhávají a ničí i sochy abolicionistů, v závorce podporovatelů zrušení otroctví, spisovatelů i svatých. Toto řekl Charles Barris. Existuje malá skupina pološílených lidí, tvrdě pracujících na úkolu zničit americký způsob života. Jejich klamství a zrady jsou nekontrolovatelné a proto nepostižitelné, zatímco těm, kteří ctí zákon, hrozí smrt kulkou víc než kdy jindy v naší historii. Věřím tomu, že útoky, kterým dnes vzdorujeme, jsou součástí dobře zorganizovaného a skvěle zafinancovaného úsilí, využívajícího rasismu jako meče, který má oslabit naše obranné síly. Jde o zbraň, která má posílit a legitimizovat násilí a zločin a nikoli tedy hledat pravdu. Tyto temné síly se proti nám sformovaly s jediným cílem – násilím prosadit společenskou změnu. Toto byla slova generála Michaela Flynna. To vše jsou, podle mého názoru, píše autor, tedy Mike Whitney, pravdivá prohlášení a otázka z nich vyplývající zní. Budeme nemoudří až natolik, že ve volbách vložíme moc do rukou demokratů, aby mohli vraždu Spojených států dokončit? Oni už dnes nejsou stranou pracující třídy. Změnili se na stranu rasové a genderové nenávisti a mnoha kulturní země hlásající nenávist nemůže přežít. Tak já doufám a všechno nasvědčuje tomu, že americké státní elity to už mají sečtené, mimo jiné i díky tomu, že jsou vytrvalé a systematicky odstavovány od přílivu peněz. Viz těžba břidlicové ropy, která hyne na úbytě, také bylo překaženo několik kšeftů s drogami poslední dobou a to jsou všechno zdroje, ze kterých čerpaly právě americké státní elity, aby mohly financovat své zrůdné plány. A teď jedna velmi zajímavá informace ze serveru teras.sk. Ruská nadace chce od města New York odkoupit sochu Theodora Roosevelta. Nadace předtím oznámila, že je připravená odkoupit i sochu Alexandra Baranova, kterou mají také brzy odstranit. Ruská nadace Art Ruse, jejímž šéfem je podnikatel Andrej Filatov,
předložila magistrátu města New York nabídku k odkoupení sochy 26. amerického prezidenta Theodora Roosevelta, která má být místními úřady odstraněná a přemístěná do Petrohradu. Filatov to ve čtvrtek uvedl pro tiskovou agenturu TASS. Nadace předtím oznámila, že je připravená odkoupit i sochu Alexandra Baranova, kterou mají také brzy odstranit. Nachází se ve městě Sitka na Aljašce. Baranov sloužil na přelomu 18. a 19. století jako první gubernátor koloniálních území Ruského impéria v Severní Americe. Nadace tvrdí, že Theodore Roosevelt byl významným státníkem, jehož odkaz zanechal na Rusku pozitivní stopu a zachování jeho sochy má klíčový význam pro další generace. Deník The New York Times napsal, že socha 26. prezidenta USA, nacházející se před vstupem do amerického přírodovědného muzea v New Yorku, bude odstraněná, protože magistrát schválil požadavek vedení muzea. Představitelům amerického přírodovědného muzea v New Yorku podle jejich vyjádření překáží hierarchická kompozice památníku. Zobrazuje Roosevelta na koni, u kterého na jedné straně kráčí Afričan a na druhé Indián. Baranovova socha v městě Sitka, které do roku 1867 neslo název Novoarchangelsk, podle aktivistů zraňuje city domorodého obyvatelstva. Tak to je velice zajímavé a je to, myslím si, celkem podpora Donalda Trumpa a vůbec Spojených států amerických jako takových, protože Rusko nemá zájem na tom, aby se Spojené státy rozpadly, aby tam byl chaos, aby byly zničeny. Naopak USA by se měly stát normálním státem regionálního významu a ideálně spolupracovat na bázi rovnosti a spolupráce, nebo jak to nazvat, se všemi ostatními zeměmi světa. Toto je cíl Ruska, nikoli zničení Spojených států amerických. Myslím si, že ta ochota, ta nabídka vykoupit tyto sochy o tom vypovídá jednak a hlavně by to mohlo tomuto vývoji prospět. Teď jedna možná dobrá zpráva pro západní Evropu nebo alespoň pro Francii. Macron otočil, Notre Dame dostane původní podobu. Katedrála Notre Dame, kterou v loňském roce zachvátil ničivý požár, by měla mít po rekonstrukci stejnou podobu jako před tragédií. Oznámil to francouzský prezident Emmanuel Macron. Práce by měly být dokončeny ještě před letními olympijskými hrami, které se v Paříži uskuteční v roce 2024, informoval server BBC. Tak doufejme, že je to signál oznamující, že s evropským islámským chalífátem to nebude tak horké, ale samozřejmě spolehnout se na to nemůžeme. Každopádně je to potěšující věc. A naopak nepotěšující, ba dokonce znepokojující, je následující zpráva. Erdogan podepsal výnos o tom, že se Hagia Sofia stane mešitou. Turecký nejvyšší soud zrušil rozhodnutí z roku 1934 o přeměně chrámu Boží moudrosti Hagia Sofia v Istanbulu na muzeum. Informovala o tom televizní stanice CNN Türk. V této souvislosti na Twitteru zveřejnil turecký prezident Recep Tayyip Erdogan, že podepsal rozhodnutí o přeměně chrámu na mešitu. Turecký nejvyšší soud zrušil rozhodnutí z roku 1934, to už jsme četli. A teď k samotnému chrámu.
Hagia Sophia, v češtině chrám boží moudrosti, je byzantský chrám z let 532 až 537 v zátoce Zlatý roh v Istanbulu. Jedná se o jednu z nejznámějších sakrálních staveb světa. Původní křesťanská svatyně s centrální kupolí a sídlo patriarchy byla po dobytí Konstantinopole Osmany v roce 1453 upravena na mešitu a později opatřena minarety. Téměř 1000 let do dokončení katedrály v Sevillě v roce 1520 byla největší katedrálou na světě. Hagia Sophia patří nyní k nejnavštěvovanějším tureckým památkám. Uvádí se, že Erdoganova vláda přemýšlela o přeměně na mešitu již delší dobu. Za zmínku i stojí, že chrám se nachází na seznamu kulturního dědictví UNESCO, a to od roku 1985. Organizace adresovala turecké vládě několik dopisů, kde vyjadřovala znepokojení ohledně plánovaných změn. V této souvislosti již vyzývala Ankaru k dialogu před jakýmkoliv rozhodnutím, které by pozměnilo charakter památky. Také OSN se vyjádřila k této situaci. Podle ní je chrám na jejím seznamu veden jako muzeum. Z tohoto důvodu musí Ankara zajistit, aby i nadále zůstala zachována výjimečná univerzální hodnota tohoto místa. No tak, co tím asi chce pan Erdogan a další naznačit, když tuto stavbu, původně křesťanskou, posléze muzeum, chce přeměnit v mešitu, to asi nemusíme komentovat. A když už jsme u toho Turecka, tak zde máme jedno skandální, nedá se říct asi zatím rozhodnutí, ale skandální návrh Evropské komise. Brusel chce, aby Řekové předali Turecku část ložisek ropy a plynu u svých ostrovů. Já ten článek číst nebudu, je od pana Ivana Davida, vyvěsil jej dnes na Nové republice a předpokládám, že už vás s obsahem seznámila kolegyně Soňa Zikmundová v Bleskových zprávách, respektive v Politickém kolotoči Ivana Davida. Tak k tomu řeknu jen, jaký to na mě dělá dojem. Domnívám se, že takovéto vměšování do záležitostí jednotlivých států zkrátka a dobře nemůže Evropská unie přežít. A myslím si, že všechny ty kroky z poslední doby, ta ultimáta, která jsou kladena, ať už v oblasti kvót, i když se tomu dnes už tak neříká, ale v podstatě jsou to kvóty na uprchlíky, nebo právě v této záležitosti nevěstí nic jiného než brzký rozpad Evropské unie, protože toto už přece nemůže být tolerováno. A mám i podezření, že to někdo těm činovníkům našeptává, protože už by bylo potřeba s tím rozpadem pohnout. Opět nezbývá nic jiného, než říct, že si musíme počkat na další vývoj, ale toto zkrátka dobře Evropská unie přežít nemůže a přežití Evropské unie v této podobě není ani v plánu globálního prediktora, takže je to jenom otázka času a také podmínek. No a když už máme na tapetě Evropskou unii i spolu s komisí, tak je zde další nedobrá zpráva. Bohužel se to nedá jakkoliv obejít slovně, je to zpráva špatná. Babiš by měl podle poslanecké sněmovny podpořit plán Evropské komise na oživení ekonomik v hlasování na Evropské radě. Informaci přinesl Sputnik dnes. Postoj vlády týkající se podpory oživení evropských ekonomik po koronakrizi byl dnes ze strany poslanecké sněmovny podpořen. V této souvislosti byl vyzván premiér Babiš, aby tento plán a financování podpořil v závěrečném hlasování na Evropské radě, píše ČTK. Sněmovna žádá premiéra Babiše o to, aby usiloval například o změnu v rozdělování peněz,
ke kterému má vláda výhrady. Zmiňme, že plán počítá s celkovou částkou 750 miliard eur, což je v přepočtu přes 20 bilionů korun. Premiér Babiš má jisté výhrady k tomu, že jedním z kritérií, podle kterých se budou přidělovat peníze členským státům, má být míra nezaměstnanosti v letech 2015 až 2019. A tak dále. Ty výhrady se asi nezměnily, takže to dál číst nebudeme, ale toto je ta pravá přímá cesta do pekla. To je přímočaré a rychlé zotročení našich dětí, vnuků, pravnuků, prapravnuků, protože z toho už se nikdy nevzpamatují, pokud jim nějaký zázrak nepomůže. No a nakonec, jak se sluší a patří, alespoň jedna snad dobrá zpráva pro Českou republiku. Jindrák promluvil o prioritě v česko-ruských konzultacích. Zmocněncem pro konzultace s Ruskou federací byl navržen ředitel zahraničního odboru kanceláře prezidenta republiky Rudolf Jindrák. Informuje o tom ČTK, které tuto informaci potvrdilo ministerstvo zahraničí. Podle ministerstva zahraničí mají konzultace pokrýt celou šíři česko-ruských vztahů. Nemají se tudíž věnovat jen dílčím aktuálním sporným záležitostem. Jindrák informaci o návrhu na zmocněnce ČTK potvrdil s tím, že mandátem se bude zabývat ještě vláda. Rusku jsme navrhli jako zmocněnce pro vzájemné konzultace Rudolfa Jindráka. Jde o návrh ministra zahraničních věcí, který byl konzultován s prezidentem i premiérem. Chceme, aby konzultace pokryly celé spektrum otázek, nikoliv jen dílčí problémy, jako je spor o sochu Ivana Koněva. Uvedla pro ČTK mluvčí ministerstva zahraničí Zuzana Štíchová. Podle slov Jindráka došlo k návrhu po debatě mezi prezidentem Milošem Zemanem s premiérem Andrejem Babišem, vicepremiérem Janem Hamáčkem a ministrem zahraničí Tomášem Petříčkem. Měl bych jednání koordinovat a vést. Mandátem pro jednání se bude v brzké době zabývat vláda, konstatoval. Podle jeho slov je prioritou debata o dimenzi česko-ruských vztahů a ne pouze o dílčích věcech. Vysvětlil, že česká strana klade důraz na důkladnou přípravu před jednáním s tím, aby konzultace měly opravdu nějaký výsledek. Tak vážení a milí přátelé, myslím si, že to je zpráva opravdu dobrá, že tam pan prezident Miloš Zeman zapracoval a že tam jede nebo na ta jednání bude jezdit a povede je jeho člověk a nikoli nějaká loutka, která sedí v čele ministerstva zahraničí. To je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, nádherný víkend, no a po neděli se spolu zase uslyšíme. Mějte se moc hezky.